Počkejte, jako. Včera jsme jako dojeli. Koho jste dojeli, můžete mi to říct? Nemáte tady věci, Benzín, jestli tady nemáme. To jako já jedu jenom diesel, jako jo, asi z ty Prahy, jako, jak tady značkový, já včera v Praze, jo? To je jako netankuju, ale taky jsem blbá, chtěla jsem tankovat benzín. A natankovala jste naftu? A spadla jsem z toho, natankovala diesel, ty vlaba zase. To není nafta, to je diesel. Jsem si spletla, jestli to můžeme shrnout, jestli to můžeme shrnout. No my si zaparkuju. Tak, zaparkujte, tak. Jedu. Teď to rozkoupejte. Zaparkuju. Je zaparkováno. Zaparkuju. A teď auto. A teď koukám. Natural, benzín, natural. Tak co já nevím, já to říkám natural, veď. Jasně, rozumím. Jako do ty Evropy, aby se dostala. Permanent Germany, nerozumíš? No, to je nějaký dobrý matraž. Že jo, já vyšel. Ale to nesmrdí, ne? Tak co máš, natural, ne? Jo. Ty, to byl diesel. Jak to dopadlo teda? Můžeme to zkrátit trošku, jak to dopadlo? Dostal trošku. Jasně. Dobrý je to. Od dola až, jako, od dola nahoru. Takže legíny špinavý celý, jo? No to já nevím, co jsem měla tenkrát na sobě, to už si nepamatuju ani. Nedala jste si ještě trochu do toho? Nenapila jste se? Ne, to jsem zrovna nic nepila, to bylo úplně normální. Ten benzín, víte? Jo, takže tady teďka děláte mechanika v nějakém týmu, jo? Teďka. Šuneraj. Nějakýmu rajderovi. Ne, jsem tady na houby. BVMX, Šuneraj. Asi postavím iglu, počkej, až přijít. Iglu, jo. Rozumím. Nechci toho postavit z hove. Takže hlavní mechaniko, benzinker zaplatil. To napotřeba. Takže já vám teda podívám sám. Jo, to si hodně. Já už ty vole nemám paměť v tom telefonu. No? Dobrý, ne? Od Dandýho. No? Nechte si to. Jako na často, jo? Na horčiče. Máš psa. To snad ne. Ale stále tady paměť, jako jo. A chováme. Nevěř, budu mi hladný, jo. No. Na horší časy. Jo. Co? Si kousnu, co je dneska? Tak psa. Co je dneska? Máš psa. Nedělá věk. A máš psa? Počkej, to příště nedělá. Tak máš psa nebo ne? Počkej, musím počítat. Pondělí si kousnu, ne? Který středa? To není aspoň vydrží. A ve středu skýjem. Ne. Nechte si kousat nemůžu, já žádný nemám, ne. Tak já nechodím na ty manikury. Takže místo vole No kousů to je lepší, šuplával ne? svátník, ne? To je nedělá, viď? Bych mohla tady ty vole. No, je to pravda. A jaký máte ráda model? Tak nebo perník. Co? Ne, já bych ho hned snědla. Potkaný. Hej, a kde to Slepice. Si pitomej, nesnášej, hned půjdu na Nesnášíš slepice? Na sekeru. Jsem si koupila. Snášeli 2 dny. Máte ponožky jako svek? Já půjdu buzeráky, asi flašku rumu a půjdu na sekeru. No co je to? A odkaď jste? Odkaď Ať se neuživěj, máš se plácat taky. A musí být Tamhle z lesa. Radši zabij. A odkaď si? Tak to, aby jsme šli, ona ještě Jo, zabít. a to psa jako, to taky sním. Ještě nemám takový hláš. Mi nasere, tak ho sním. Jo? Já si oheň a půjde. Takový to jako máš šefl, ne? Takový to velký chlupatýho. Blbej, ty budu ladovat. Čekáš, ty mi dáš na párek. Nebo ještě vykouřím párek. Psovi. Pes jako pes, a co jsem neříkal? Opa, blbej jako des. Párek, jo. Třeba líbí jak... Nastarej mi dám občas. Jestli nechce udělat promenádu v Plavkách. Nechcete udělat promenádu v Plavkách. Jo. Za 10 minut tady, startovně, tak za žebříkem. Tady jo. Tam, za peníze. Jo. Ale v Plavkách. A za peníze. Tomu Za 50 korun. Za 50 korun. Vlastně, Za iPhonea. Ale jo, vole. Dáš toho svýho. Ne, ty. Za jiná čepici. Jo, jasný. Si můžete vyměnit. No to ne, To je státní instituce. no a udělal si taky.
tak to záleží, jestli vyhraješ, jo. Máte boty z olympiády, jo? Vyhraju to, už to viděla, nemám. Jako. Nemáš, jo? Hej, a psa? Tak to by si mohla vyhrát, ale. Psa prej sní, nebo Já co? vyhrám. A tak když on nemá, tak on může sníst, ne? Ten nabídnu Nějakýho chytne, vole, třeba to vašeho. Ráno tady byla volná disciplína. A teďka asi za 4 hodiny tamhle dole za tím žebříkem, tak tam bude promenáda v plavkách. Miss 2015. Jo. Tak. Ale já vím, že sněží, my jsme se taky nemuseli, bojí se mi to, jaký musíme jezdit v takových sračkách. Je nám zima taky, za každýho počasí, Já bez sranda nejdem z toho na párek, na pivo. musíš vyhrát. Já jsem si to nemyslel. Žolita do trati. Tak dělej. Ale musíš veteránom, já ti nechci. Tady zase řekl, ne, bez sranda, to Úzel na hnátách, ty vole, tak jsi to neviděl. ne, máš doma. Má olympijský tretě. Máš děti, ty vole, kdyby si píš. Takže psa nemáš, jo? Psa nemáš. Co, to si za chvilku. Aha. A tak člověk taky. Dej mi motorku, já jedu. Nedám, já jedu. Miláku, dej mu motorku. Pojď si kolo. Kam si, jo, pojď si jeho kolo. Tady sponzora. Tady, jo. Já nechci být na to. Dobrý, berem. Kam šla ta kočka? Máš to jasný, zastřílela si tě a... Ty nezbavíš. A dej to tam. Jo, jsem tam.